Čau lidi, vítám vás u dnešního videa. Dnešní video je tím, abyste věděli, jaký mám Facebook, protože vy to plno z vás nevíte, teda Facebook, jsem blbej. Instagram, protože plno z vás to neví a vy jste se na něj ptali, tak já vám ho dneska ukážu. Zapnete si Chrome nebo Firefox, já mám rád Chrome, nebo jestli máte ještě ten Explorer internet, ale já používám ten nejnovější. No jednoduše do Instagramu, já ho mám teda tady v ikonce, jo, napíšete tohle do Instagramu a nezrušit. A tam napíšete jednoduše tuto jméno, takhle Petr Kus Junior a já se na něj ptali na Google+, protože na Facebook jste mi tam nepsali, protože jste ho nějak nemohli najít, ale já vám ho dám do popisku videa, můj Facebook, protože já vám ho tady ukazovat nebudu tam. A tady na Instagramu dávám takový různý hovadiny, například jako tuto, třeba jako se kamarádky kočka. No, pak tam dávám třeba takhle, jak jsem se vyfotil, když jsem byl u kamarádek jedných. No, pak to jsem měl ke snídani, Donuta, tady je k tomu už tahle popis, Donuta. A tady jsem měl tady Surikata, to bylo z jednoho videa. Ale počkejte, teď už nevím, z jakého videa to bylo. Ale z nějakého to určitě bylo. Takový ale ta skorna tady ta byla, to je takový, tam chybí barva totiž, myslím, nebo co. No, pak jsem tam jako poslední dal takovouhle pitomost, tuto, no, a tak. No a to by bylo pro toto video vše. Já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, můžete dát like. Jestli ne, dislike, ale jestli jste u mě nový a tohle je první video, co ode mě vidíte, můžete dát po případě odběr, já se s vámi rozloučím a čau.